Čolí, zde je Sturok 69 u nového Let's Play z Minecraftu a bude to Dinocraft, bude to žádný Jurassic Craft, protože jsem zjistil menší problémy v tom Jurassic Craftu. Jo, dobrý, funguje mi ta crafting guy, že nejde vůbec, ještě nedali recepty na vycraftění a toho, jako jak se prohledávají fosílie, inkubátor tam byl, to bylo jako fakt super, akorát, že neměli ještě ani dodělanou grafiku těch strojů a tohle. Ale jinak ty dinosaury jsou fakt super. Tak jsem dal aspoň, hrajeme 1.7 z Fossiland Archaeology. A možná si sem hodím ještě Trikapitátor do příštího dílu bych mohl. Nevadí, ale začneme teda úplně znova, tady je první jeskyně. Super. A bydlel bych takhle úvody, že to, a jsou tady noví dinosauři. No, bych řekl, jak se to baglo. Se klidně potom podíváme. Jako really, děkuju. A hlavně u tamtoho minulého světa se mi bagovalo světlo a tohle je to úplně na hovno. Ulo se si, budete si, že kašlu. Jsem kapku na sedle, protože jsem taky doma. Tak, tohle, co tohle kurva, nevím to, pěkný. Tak se koukneme takhle a nově tady je takhle, tyhle věci, to jsou jen takový postavit, jako stojánky. Tady budu vidět, jo. Tady nové, Ceratosaurus, Allosaurus, Deinonychus, Gallimus, ten tady byl, Neopleurodont, Sarcosuchus, ten tady byl a tyhle jiní už tady byly. Takže máme první strom, ještě tenhle, ať máme nějaký krumpáč a bydlel bych takhle vody, že to bude hezčí čajk ve skále. Klidně bydlel a prostě to bylo tam ten svět šíleně zabugovaný, to jsem nedal hrát, zkoušel jsem různé věci a si se to nedalo, musím počkat, až udělají aktualizaci toho módu, se těším, myslím, která aspoň udělají. Tak, tady jaká díra, jo, tady by to nebudu. Je třeba v tom záhybu někde, by to bylo hezký. Tamhle je zima, to je sice pěkný, ale bude to hezký. Šup, ať máme nějaký hezký místečko, ty jo. Jak rychle mi ubíhají životy. Určitě já zabudu. Jako ono by to šlo snad tady už. Je. Já nenávidím takhle ten zimní biom, to je úplně pojky. Prdele, spadnu. Určitě. A tamhle teda znova tenhle biom. A hory. Ale to nějak přežil už. A mě nevadí, že tam je tam určitě láva. Dobrý, no tak budeme bydlet takhle v tom záhybu. Někde to ještě půjde. To bude přímo mezi těma třema biomama. Kdo si tady krávu? Chci mi. Chci mi ty krávu, blbá. To je kolik máš životu, ty kundo. A maso mi nedá. Chci mi. O, dvě masa, ty vlastně nějaká jiná bohatá, ne? Ty vole. Třeba tady se zavědníme. Jo, tady by to nebylo špatný. Vytěžíme tady ten strom. Nám to hodí to. Jablíčko, ať se ještě tak nežerem. Hop. Šup. A ještě jeden. Dobrý. Tak to tady trošku pročištíme. Crafting table. Hop, hop. Tak. O, to už má dvojité demišnené. Tak. Skočím si sem, tady byly takhle ty jeskyně, si jaké lidka půl kamene. A už to bude. He, amonity, no ty vole, čemu to na to. Ty si hned chytnem. Se dá chytit a je to potom epický vychycený. Hop. Kolik potřebuji 8, ne? Jo. Já mám strach, aby na mě nevyšel zombík. A jo, nejsou dobrý.
Nevím, až tak můžu dělat let's play z LOLka. Šup, dělej těž. A jinak doufám, že tohle série už dokonce dotáhnu, ne, jako že udělám dva díly a potom se na to vyseru. To už mohla mít jízdí dobrý. Ještě rychle dojít zpátky. Ještě chytím ty amonity, z nich teď nevím, jestli padá nějaký žrádlo. Teď nevím. Fakt, že nevím. Doufám, že jí slyšet ta televize, to taky možné. Rup. Jsem myslel to, že jde craftit pec, tyhle. Hop, hop. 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 Smash, mám hot. Jde to To jako žádný jablíčko, nic jo. Dobře, chudí teda. Karily. Jo, mám akorát 3 na to. Na sekirku. Tak šup. A hlavně u toho, u té 1.8, on to jako ty dinosaury super byly tam nový a tohle. Ale hlavně se ani nedalo, jak máte ty fosílie, že jo? Tak se ani nedalo ničím vykopat. To ani se nepochopil ještě víc, že se nedalo prostě vykopat. Šup, ještě nějaký maso potřebuji. Bych potřebuji na cosplay. Teda cosplay, ne cosplay. Bude to také pitky a... Kráv nebej. Jo, nevím kolik to. Aspoň, aspoň něče. To je sem jeskyně, je super. Budeme mít hodně těch a tady bych hlavně udělal velociraptory nebo Deinonychusa. Je fakt epicky v tomhle módě. Ty krávy bych si mohl taky ochočit už. A to máme dost času na to, že tak budeme přežívat na ty na chleby. Já mám hodně masa, když je toto survival. Šup, je jablíčko, ne, ne. Šup, jablíčko, hop, nímá jablíčko, hop, hop, hop. Nyní. Tak, šup. Možná to maso. Dát cosplate. A chestplate. Tunika, už je to tunika. Sušíme, ne? Já teda. Tak, kouknem se, co ještě tady novýho. Jo, tenhle epický aquatic scarab gen. Ty vole, to je možná pojet na toho, na... kde je? Mosasaurus. Ten je tady někde. Tady. Že by to ani fakt šlo. Ty vole, to byl luxus. Takže tady máme analyzer. Jo, takhle 4 železa. Tak. Budeme si někam nakutat to. Třebali jsme teď jenom trošku toho, aby třeba tady kovadí nebude. Ale stejně se musím udělat ten barák, že... Hop. Bude reaguje třeba tady, já nevím. Dělám si to hlavně, bych mohl lopatku. Taky mdíček ještě by to chtěl. Tady, šup. No. A trošku vyšší to není, ale aspoň něco. Hop. Hop. Si nechám dělat krumpáč kamenej. Šup. Šup. A výborný jsem pětkej. No já nevím, že jsem pětkej. Pardon, to se pak rýmu, jak se Hop. No mám tohle. To je jedna. Jedna, dva, tři. Tři, to můžu taky rád. Tři. Dva. Tři. Toč ne, že? Točky. To chtěl jsem dělat. Hop, hop, no to je super, mě zabagovaný točky, ty. Tak a pro toho dní uděláme si jenom takový barák nějaký hezký. 3, 3, 9, 10, to bude mít naši sklovno 8. Raz, dva, tři, dobře. No jo, dobrý, už tak si uděláme širší ten baráček. Asi nechtít.
Jasno. A jdem to. Potom do nějaký jeskyně jen tak, aby jsme se načutali to. Rychle načutat šutry. To by to chtělo asi ty nejvíc. Tak, kde je sluníčko? Schýnej zase už. Čít. Nevadí, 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 to ještě stihne. Bohužel nemáme ovce, takže nevím, co budu dělat v noci. Máte amonity sladky. O, co to železo? O, fakt super. Uhlí, si střičte do prdele. Si železo, kvalitní. Co tam je? Tamhle test. To je kvalitní, doufám. Hop. Ty vaše, já jsem musím spadnout. Určitě. Hop. No jo, tam už je živisko. A rychle kutale, co jdem ještě vyvařit. Tak, super. Hop. Tak, a rychle jdem spát, jo, mě ještě něco zabíjá, mě. Ještě se musím dát čekat. Čo, dobrý. A. Musím udělat dveře ještě. Tak, super. Sice tady není moc místa. Tak. Mám dřeva a tyhle. Tak, uděláme si dveře. Hezký. Tak. A můžeme si teď zatím upravit ten dům, když se dozadí. To nějak tady vypadá. Tak. Nevím, díly nevím, jak budou dlouhý. To vůbec nevím. Ale už to tady celkem jde. 4 z železa. No, nemusíte mi dát větší moc za to. Jako může to, jo. Tak, super, hned se cítím líp. Hlavná tady to je achievementy. O, co to je? Špinavá práce, crafting. Silk, teda. Fixture updater. Kde? To je vajíčko. Rex. Bingo Dino DNA. To je analyzer. To je tohle analyzer, to je inku, no, nějaká kravina. Kouknem se, no. Ten je tady hned. Kubovat. Se těším, měli by udělat něco s tou timeovou mašinkou, že jestli se mě podlo do doby s dinosaurama, to bude luxusní bude. Koukneme se, co tady ještě bude. Asi už nic, co? Všechno železo mám. Na co to hraju? Na normál, tak žádný zombíci, no to. To je tyhle. Vyláma, si říkám. Tyhle ten. Kobude někde tady. Tak si to budoucím časem upraví a budu hrát za kamerou. Dobrý. Tak, super. Můžeme kopat, že jo, nějakou dobu. 4. Jsem zbydlo jenom 2, ale... Jak to vyřešit? Ne? Jo, dobrý. Jsem tak, a kopem dál. Musíme najít nějaký ty. Teď si můžeme udělat analyzer.
A už si budem zachytit první dinosaura, se těším. Mohl by to být zase Leopleurod, no bingo, hele. To DNAčka, to je hovno. Oh damn, kost, nechci. Oh damn, další kost, to nechci. Jste byli štědný, ty vole. Hoší, stejná liga. To no, dneska dávaj ligu, no jí dával včera. Uprnama. Ne, jo. Tak nic. Já jsem vidět tu ligu. Ligu výjimečných, nebo jak se to jmenuje. Nevadí, nevadí. Šup. No, tak tenhle díl bude nezáživný, prostě tak utání. A na Facebooku se asi brzy budu dělat svoji fanpage. Ještě to můžu dělat. To bylo ten páč. Páč, že jsem to ani tak rychlý, ale... Můžu aspoň to vidět. Super. Tak kutej, pinda. Šup, šup. Šup. Matka. No, tak asi pro tento díl by to mohlo stačit. Omlouvám se prostě tady v tom díle, tak to nic neuděláme poprvé. Že jsme si poslali nějaký dům, nějaký vybavení, takže děkuji, že jste si koukli na toto video a zatím čau.